Nazdar lidi, já jsem DJ Erik z facebookové stránky mccraft.cz.sk a vítám vás u slíbeného děkovacího videa za 100 lajků na naší Facebook stránce. Do toho, že jste nám dali vlastně 100 lajků, tudíž že 100 lidí zajímá, co my jakožto projekt mccraft děláme, čili pomáháme lidem se začátky s Minecraftem, jak vlastně začít buď nahrávat Minecraft, jak začít nahrávat různé jiné hry, jak vlastně začít hrát Minecraft, kde si koupit Minecraft, o čem vlastně vůbec Minecraft je. Tohle se lidem snažíme vysvětlit co nejlépe profesionálně, tak pokud máte dotaz, tak na naší facebookovou stránku vidíte teďka někde odkaz, nám napište, jakýkoliv dotaz nám položte, se budeme snažit odpovědět, případně vám na Teamspeaku poradíme, pomůžeme, cokoliv to bude potřeba, prostě jsme tady od toho. Každopádně, abych si dostal k jádru věci, jakožto poděkování za 100 lajků jsme za spustili server, který teďka vyfoceli tenhle screen, který vidíte, tohle to je spawn. Teďka tam vám někde běhá IP adresa tohohle serveru, budeme rádi, když se připojíte, pokud si samozřejmě si koupíte VIP, bude víc slotů a čím víc slotů, tím víc hráčů a takhle se bude prostě rozrůstat, prostě klasický server. Jako další věc, jako poděkování, jsme vlastně vůbec založili YouTube channel na to video, protože jinak to nebylo ani v plánu. Případně já už jsem udělal grafiku, intro, všechno, které jste teďka viděli a je už prostě YouTube kanál, kde se budou vydávat videa. A jako třetí a asi největší věc pro vás, že soutěž o 3 kopie hry Battlefield 3. A teď bych vám rád vysvětlil vlastně, jak ta soutěž celá bude fungovat. Takže soutěž je založená na tom, že na tomhletom spawnu, kde přesně jsou ukryty tyhle ty cedulky. Tahle to je ta testovací test kód, tam bude kód 1 a kód 2, celkem 2 jsou ty cedulky. A ne, je takovýhle 6místný kód, jako v tomhle případě 25FG54. Takovýhle 6místný kód na těch cedulkách a já chci, abyste spolu tyhle ty 2 kódy, něco pokud možno o vás a váš e-mail nebo vaš jakýkoliv kontakt na vás, abyste mohli zkontaktovat, že jste vyhráli. Nejlépe by bylo asi Facebook nebo něco takovýhodle. Každopádně tohle napošlete na mail, který teďka také někde vidíte na obrazovce, se teďka tam na vás někde vybafnul. A první 3 z vás se nám pošlou správné kódy a napíšou něco o sobě slušně, pokud to budou správný kódy, něco o vás, nějaký prostě jenom nadávky sprostý a nic moc o sobě, nerozepíšete se tak, před vámi budou mít přednost, se to poslali třeba o minutu později než vy, kteří můžou mít jenom problém, že mají třeba pomalejší internet, takže to odešlo později a rozepíšou se víc, tak budou mít přednost před váma. Takže prostě 3 nejrychlejší, nejlepší vybereme. A vyhlásíme je ne tuhle sobotu 5. ale až tu příští, pokud počítám 5 plus 7 je 12, takže 12. Sobotu 12. vyhlásíme vítěze ve videu a na naší facebookové stránce. Takže tohle to je ode mě asi tak všechno. Jo, ještě bych zapomněl. Cedulky jsou umístěny v téhleté kouli, kterou teďka vidíte, tam uprostřed vidět ten spawn, ty hradby kolem, co tam byly taky na tom screenu vidět. V téhleté kouli jsou umístěny nikde jinde. Kdekoliv v téhle kouli, ano, hráč se tam může dostat na to místo, může ji vidět. Tak vy teďka už znáte veškerá pravidla o tom, jak soutěž probíhá, kam to máte poslat, kde jsou umístěné cedulky, takže už víte v podstatě všechno, co potřebujete, o tom, abyste se mohli zúčastnit. Takže já vám nemůžu nic jiného dělat, než popřát hodně štěstí, hodně radosti při hraní na tomhle serveru a zdar.